Tam u tohoto videa a tématem tohoto videa bude Ask Papi, takže můžeme jít na to. 14 a 22.2. mi bude 15. Mám 8letou sestru. Asi Teranova, HMko, Talivej, TAčko. No a to je asi všechno. Nepiju. Já vůbec kafe nepiju, takže asi tak. Modrá. Asi Mila Kunis, protože ona je úplně úžasná. Ty její vlasy a oči, ona je prostě úplně úžasná. Já tam, kde už jsem se chtěla podívat, tak jsem byla, ale asi znovu do Egypta. Já prostě nevím, mě Egypt hrozně fascinuje a prostě úplně úžasný. Úplně Tak já jsem byla 4krát v Chorvatsku, jednou v Itálii a jednou v Egyptě. Mě ukecená, někdy mluvím až tak, že mě mamka musí přerušit, abych už to nic nekecala. Dnešního videa bylo asi tak všechno, tak se zatím mějte u příštího videa. Ahoj!